Krásný úterní středeční, sakra, já jsem zvykla, že to je v úterý. Krásný středeční podvečer vám všem přeju. Rovnou tady poděkuju našemu Tier 3 bohovi Technikymu, který je tady zároveň shodou okolností i jako můj host dneska, takže Miky, děkuju moc za 7 měsíců a vítám tě. Není zač, taky se tady vítám, vás tady všechny. A to není všechno, za co ti tady dneska budu děkovat mimochodem, protože dneska měl být samozřejmě díl u Mikyho na kanále, ale vzhledem k tomu, že se blíží můj narozeninový stream, tak jsem ještě chtěla, protože ve čtvrtek nebude stream, v sobotu nebude stream a v pátek dost možná taky ne, takže jsem vám ještě chtěla dát šanci nafarmit nějaký sevíky, takže jsem Miky obětoval a jsme dneska u mě. Takže vás všechny zdravíme v chatu, jak se máte? Jak se máš ty, Miky? Ale já se mám super, dneska je tady konečně dýchatelno. Jo, tady taky. Takže úplně dílo pro můj organismus a musím říct, že když už zapnete YouTube po tom, co my chystáme tuto sérii a prvních 10 videí na vás to vyběhnou jako sériový vrazy, tak víte, že to děláte fakt sakra dobře. Jo, taky to mám všude. Já sleduju tak 6 kanálů, co se tady tomuhle věnujou, většinou teda jsou to zahraniční kanály. A taky, když otevřu, tak velmi málo gamingu, hodně vražd. MET v neděli 25. Tuto neděli od 6. Od 6. Ježišmarja, toto, pane bože, zapomeňte všechno, co jsem řekla. Tuto neděli 25. od 10. od rána do 10. do večera jedem. Tak, teď to bylo správně řečeno. Tady se to musí hlavně zapít ten tvůj den. No, uvidíme. Já doufám, že to nějak jako nebudu přehánět od začátku, že se někde nesložím v půlce streamu. Takže bych nerada. No nicméně, sešli jsme se zde, ne proto, abychom tady řešili moje narozeniny, ale abychom tady řešili nějaký vraždy. Já za svůj příběh rovnou dneska řeknu slabý povahy pryč. Co ty? Jako já to taky dneska nemám moc jako lehký. Není to extrém, ale po minulým čajčku si myslím, že si zasloužíte zase trošku potrápit jako žaludky, protože jo, jako jo. I Ted Bundy se činil. Tak. Iril, je to ten stejný den. Já opravdu ten stejný den mám narozeniny a to je poslední, co k těm svým narozeninám řeknu. Mám přesně ten den narozeniny. Já ti dám taky v sobotu. No, já k Tedovi, já se přiznám, že ho samozřejmě znám. Asi jeden z nejznámějších jako sériových vrahů vůbec. Ale já jsem se o něj, já neznám přesně ty jeho jako konkrétně kolik a jak a jak byl dopadený a jak probíhal třeba soud, ale já jsem se o něj právě zajímala v tom smyslu, jak je hrozně jako glorifikovaný díky tomu, že byl pohledný, nebo je, ale mně třeba jako nepřijde ani jako hezký. Ale jako možná, když byl mladší, jako Jako je, jako není to takový ten typický asi sériový vrah, jak třeba, já nevím, no, Čikatilo, že jo, tak to asi je jasný. Ten taky nebyl moc pěkný, no. No, ale jako, že by to byl zase nějaký jako takovej fešák, že bych jako si říkala, o jo, sice zabil ty tady 200 lidí, ale ty vole, to je pěkný. A uradoval zase jako v 70, takže jako brutální zneužívání nějakých omamných látek si myslím si, že taky jako po 5 pivech je jako každá pěkná, že jo? Pravda. A možná, že byl charismatický, nevím, necháme se přepravit. Přepravit a popravit. Necháme se přepravit ani popravit. Já se nechám překvapit, to je Mikyho story dneska. Já vám dneska pana Spěsivceva, já to vždycky zapomínám, Spěsivceva. Hrozný jméno. Já mimochodem tady tomuhle člověku já jsem dala dost práce, protože o něm, na to, jaký je to jako dobytek,
Tak o něm v podstatě nic moc jako nikde není. Což mě docela překvapilo. A jako samozřejmě Wikipedie, a pak jsou o něm takový kraťoučky, jenom jako notisky, videjka, třeba 8-minutový, takže jsem jako tak vyzobávala a tak, takže to jeho jméno jsem slyšela sám milionkrát. A stejně z pěsivce, stejně za 5 minut si to budu muset přečíst znovu, protože to prostě neřekla, nevím, to zvláštní. Dneska žádný oznámení na Discordu? Jo, tak asi Discord sabotuje, no. Asi Discord sabituje. Co vrazi typu Stalin? Tak to už jsme jenom u těch, co rozdávají, jako... No dobře, a tak to jsou... To nejsou sériový vrazi, ne? To jsou masový vrazi. Oni rozdávají... Tak... Když už máš jako takovou moc, tak už... Je to jako blbý to nějak takhle jako pojmenovat, no. Hmm. To není prostě, že někdo ze společností... Rukama. Jo, že by vlastníma rukama jako zabil nějakých 10 milionů lidí, jo. Nebo kolik má na svědomí ten režim, ale to, my se tu bavíme o lidech, co můžou být třeba jako vaši sousedí, jo. Jako od... O normálních lidech jsem to myslel. Já to ani nebudu číst, ať mě pak někdo nenapadne, že si tady z těch věcí děláme srandu. Samozřejmě neděláme, jo. Ale občas je potřeba se na to podívat trošku s humorem, protože... Jo, jako mám na vás jako ještě schovaný joke na dnešek, takže tomu fakt neuniknete. Super. Joke. Není to tak, že bychom to nějak zlehčovali nebo se tomu smáli, to ne, ale... Troška humoru u těchto podcastů fakt jako neuškodí. Jinak bychom měli děsný depky. Přesně tak. Přesně tak. No, tak bohužel teda na Discordu nevyskočilo oznámení. Uvidíme, snad se to zadaří časem. Každopádně ještě tady teda připomenu, nefungujou alerty, nefungujou odměny, nefungujou chatbot, ty komandy. Takže to ani neskoušejte, aby nás to nerušilo. Ale ty samozřejmě zkoušet můžete, ale nevyskočí. Klidně subujte, donatujte, to si nenechte jako nějak omezovat, ale... Strašidelné alerty, ne, to ne, ono by to pak rušilo, ono tím, že se to pak dává jako na YouTube a tak, tak by to bylo naprv. Takže jenom pro info a já budu dneska začínat, tak jak už je tradicí, že ten, kdo má stream, tak začíná. A rovnou říkám, že mám jako docela silný příběh. Byl to dobytek, ten člověk. Takže pokud to někomu vadí, Xerika jsem tady neviděla, ale o něm zrovna vím, že to i tyhle ty věci nemá rád. Každopádně pokud je vás víc takových, tak zvažte svůj účast na tomto talku. Tak, co myslíš, Miky, můžeme jít na to? Já myslím, že jo, jako zhrnuli jsme si to tu, o čem se bude kecat, že ti tady nic nefunguje a víceméně můžeme začít. Na to jsou naštěstí moji diváci zvyklí i na normálních streamech. Takže... Já akorát zavřu ještě ty dveře, protože mě to štve. Zavři si dveře. Tak, já doufám, že jste pohodlně usazení, že nemáte nic k jídlu. Já se teda do toho vrhnu asi. Já budu mluvit o pánovi, který se jmenuje Alexander Spěsivcev. Aka, kanibal ze Sibiře, aka sibirský rozparovač, aka novokuzněcké monstrum. Měl tyhle ty tři přezdívky, jedna lepší než druhá, takže si asi můžete trošku udělat představu, jak to bude pokračovat. Alexandr se narodil v sibirském Novokuzněcku v roce 1970. On se narodil předčasně, byl hrozně slaboučkej, málem ten porod vůbec nepřežil.
Což mimochodem si myslím, že vedlo k tomu, že jeho matka si k němu udělala jako velký pouto, tady toto. Že vlastně o něj málem přišla, zachránila ho jako na poslední chvíli. O tom poutu mezi ním a jeho matkou se budeme bavit. Každopádně ta jeho rodina ale byla silně dysfunkční. Ten jeho otec mučil ostatní členy domácnosti. Jak mučil, netuším, ale mučil. A Alexandr spal se svojí matkou v posteli, a to až do svých 12 let. A ten vztah byl jako takovej, že třeba ona místo pohádek na spaní přinášela fotky mrtvých lidí a společně si je jako v posteli prohlíželi. Asi se to nebudem snažit nějak pochopit. Asi ta matka taky nebyla Rusko. Úplně... pořádku. Alexandr potom později přiznal, že už jako dítěti mu tyto fotky přinášely zvláštní pocit uspokojení. Ve škole byl potom šikanován, protože byl malej, neduživej, divnej. A on už jako dítě plánoval svým spolužákům krutou pomstu. On si prostě představoval, jak je jako bude mučit a jak je zabije a tak. Tak nějak rostl v roce 1991, tedy když mu bylo 21 let, tak potkal dívku, se kterou začal chodit, což by asi za obvyklých okolností byla docela dobrá práva, jenomže ona se s ním rozešla po té, co jí zbyl. A Alexandr to nevzal úplně dobře, on ji uvěznil a několik měsíců ji ve svém bytě krutě týral, dokud nezemřela na sepsi. A teď něco na mě. On byl z tohohle usvědčen, byl za to odsouzen k izolaci v psychiatrické léčebně, ze které byl po 3 letech propuštěn. Za to, že někoho několik měsíců týráš, až ho utýráš k smrti. Po propuštění tady z té nemocnice žil na ulici, tam se spřátelil s bezdomovci, žebráky, opilci, takže ne úplně dobrá společnost. A také v této době chytil těžký zánět genitálií. Karma. No, což se asi odvíjí trošku od toho jeho životního stylu tady, jakože na té ulici. No, netrvalo dlouho a našel si další oběť. A tato oběť se jmenovala Helen. On si ji vytipoval na vlakovém nádraží. Nějakým způsobem ji nalákal do toho svýho bytu. Motorka. Brum brum, sorry. A jo, on ji teda nalákal do svého bytu a opět ji mučil, dokud nezemřela. Další oběť se také jmenovala Helen. A když mučil úplně stejný průběh, nalákal ji do svého bytu, tam ji mučil. Dokonce sousedi slyšeli její křik, ale nevolali policii, protože se domnívali, že ty nářky o pomoc vydává sám Alexandr, protože on, jak ho propustili z té psychiatrické nemocnice, tak on byl diagnostikován jako se schizofrenií a s nějakýma jako takovýhlema potížema, takže my si mysleli, že to byl on. Prosím vás, tady bych chtěla říct, pokud uslyšíte někoho volat o pomoc, je úplně jedno, jestli máte schizofrenního souseda nebo ne, zavolejte policii, děkuji. Takže zabil teda i tady tu druhou Helen, jenomže ženy ho začaly velmi brzy nudit, a takže obrátil svoji pozornost na děti. V letech 1991 až 1996 lákal do svého domu v tom Novokuzněcku děti z ulice. On sám je viděl jako odpad společnosti, on je nacházel na staveništích a podobně, prostě takový ty bezprizorní děti, které jako nikomu nepatřili, co se potloukali jako sami životem. Většinou chodil právě tady na ty staveniště, kde je našel, nabídl jim cigaretu a nabídl jim možnost vykrást byt. Ale ten byt byl jeho vlastní. No a jakmile vstoupili do bytu, tak Alexandr prostě zabukl dveře, poté je mučil, nakonec je zabil. A všechny tady tyhle ty oběti si nechával doma a nečekaně asi po několika dnech těch už v té době 5 těl v jeho bytě začalo zapáchat
A při jedné návštěvě své matky, Ljudmily Spěsivcevové, tak ona to jakoby odhalila, jo. Tak jako přijdeš do bytu, kde ti smrdí mrtvoli, tak... Takže každopádně ta Ljudmila objevila tady to jeho tajemství. Tady máte maminku. On ji požádal, aby mu pomohla zbavit se těl. A ona to udělala. Oni je společně nějakým způsobem jako rozřezali a ona je vynášela ta těla v kyblících, obvykle v noci, a vyhazovala je do blízké řeky Aba. Díky tomu, že mu tady ta matka pomáhala, tak on byl schopen zabít mnohem víc obětí, než by kdy dokázal sám, protože nevěděl, jak se zbavit těla a podobně, a prostě pravděpodobně už by na něj jako přišli. Nicméně maminka mu ochotně jako pomohla. On potom žil se svojí matkou a pořídili si psa dobrmana. Jenomže ta jeho matka nebyla jenom uklízečka, ale dokonce mu některý z těch obětí sama lákala do toho bytu, kde je teda ten Alexandr zabíjel. A šlo to až tak daleko, že ta matka z nich potom vařila jídlo a poté je ten Alexandr jedl, anebo je jedli společně. Kosti obětí dával tomu svýmu psovi. A takhle si žili. Nicméně podezření na to, že tam je někde v okolí sériový vrah, se objevilo v létě roku 1996. A to potom, když se v blízké řece Aba objevily části těla, a ty části těla byly nalezeny nedaleko školy, kde ta Ljudmila, ta jeho matka, jako pracovala. Vyšetřování ale probíhalo velmi pomalu, a to za prvý kvůli tomu, že ty děti nikomu nepatřily, nikdo se po nich nezháněl, a i když to byly děti, tak v podstatě oni to brali jako okraj společnosti a ne. A taky kvůli tomu, že v tu dobu tam byla přebujela jako byrokracie, takže levá ruka nevěděla, co dělá pravá, prostě dokumenty se ztrácely, falšovaly, všelijak. A dokonce tam oni by třeba toho Alexandra, jako tím, že se ty těla našly blízko toho bydliště a toho pracoviště té matky, tak oni by ho šli zkontrolovat. Ale ten úředník té psychiatrické nemocnice, ve který ten Alexandr skončil za to umučení té své přítelkyně, té úplně jeho první oběti, tak on špatně vyplnil propouštěcí zprávu a on byl stále vedený jako pacient i po 5-6 letech. Byl pořád vedený jako pacient a ta policie, když se na něj podívala, tak on se oficiálně tvářil, jako že je pořád zavřený prostě na psychiatrii. Takže ho policie vůbec nikdy jako neskontrolovala. A ani je to nenapadlo, že by s tím jako mohl mít něco společného. A to i přesto, že hned v počátcích toho vyšetřování se jeden ze sousedů stěžoval na odpudivý pach a hlasitou rockovou hudbu, která vycházela tady z toho Spěsivcevova bytu. Policie to ale ignorovala tenkrát, protože to podle jejich slov přičítala nějaký sousedský nesnášenlivost. Vyšetřování se nepohnulo, ani když byla jako v místě Alexandrova bydliště nalezena mrtvá nezletilá dívka, další, a už bylo jako velmi blízko jako toho bytu, ale prostě nikdo tam nešel, protože oficiálně se prostě to tvářilo, že on je prostě zavřený. Policie do jeho domu přišla teprve o rok později, a to ve chvíli, když v tom bytě praskla trubka a soused tady toho Alexandra zavolal instalatéra a potřebovali vstoupit i do toho Alexandrova bytu, jenomže ten se samozřejmě vyděsil a odmítl vpustit toho instalatéra do bytu, ale protože tam byla prasklá trubka, tak oni prostě zavolali policii. A Alexandr potom utekl balkonem, když vlastně slyšel, jak se jako dobývají do toho jeho bytu jako policie, tak on utekl balkonem. Oni ho později chytli při pokusu o znásilnění nějaké ženy,
v jejím vlastním bytě. Nicméně policie teda vchází tady do toho bytu. Po příchodu policisté v bytě našli 40 šperků, 82 kusů zakrváceného oblečení. A ty potom byly testy prokázaly, že ta krev nepatří jako nikomu z jeho příbuzných, ani jakože prostě je to 82 různých jako jo, těch vzorků. Našli tam fotky nahých dětí, našli tam umírající 15-letou Olgu Galcevovou s několika bodnými zraněními v oblasti žaludku. Mimochodem, jestli jste někdo odvážnej, nebo dá se najít i video z toho vstupu do toho bytu, dá se najít video tady té 15-leté Olgy, dá se najít celý ten byt. Dál tam potom našli v koupelně ve vaně mrtvolu bez hlavy a v obývacím pokoji hrudní koš. Ta Olga v nemocnici teda bohužel zemřela 17 hodin po nalezení, ale než zemřela, tak vlastně vylíčila policii vše, co se jakoby stalo a co prožila. Tady máme páreček úplechu. Takže ta Olga vlastně svědčila, tak jak předtím, než umřela, tak řekla, že společně se dvěma dalšími 13-letými kamarádkami pomáhala Ludmile Spěsivcevové, teda té matce, odnést tašky domů. Tam byly dívky chyceny za pomoci psa, toho dobrmana Alexandrem, byly znásilněny, byly zbyty. Jednu z nich Alexandr zabil a zbývající dvě, ty holky, přinutil k rozřezání jejího těla ve vaně. Ta jeho matka pak z toho uvařila jídlo, který jedli a přinutili i ty holky jíst tady to jídlo. Tu druhou dívku zabil ten pes. A tady ta Olga vlastně byla pobodaná, ale nějakým způsobem přežila, alespoň teda do doby, než přišla ta policie. Spěsivcev si vedl deník s podrobným zápisem některých zločinů. Celkem 19 těch zločinů si podrobně popsal. Ale on sám řekl, že si jako nezapisoval všechny, jenom asi jakože, který mu přišli zajímavý. Tady ten deník našla policie, po dopadení ani jeden z nich nezapíral. I když ze začátku teda tvrdil, že ta matka jenom jako odklízala ty těla, nicméně nakonec i díky teda tomu svědectví té Olgy zjistilo, že to nebyla jenom jako úplně uklízečka. Takže nakonec se k těm vraždám přiznali oba dva. Počet obětí se odhaduje na více než 80. A to díky těm vzorkům, prostě co byly jako nalezeny v tom bytě, kterých bylo 82, jakože různých vzorků, takže tak nějak se to jako počítá. Ta jeho matka byla odsouzena na 15 let vězení a byla propuštěna v roce 2008. Takže paní Ludmila je už mezi námi zase. Ten Alexandr byl odsouzen k trestu smrti, ale byl shledán duševně nemocným a byl opět odeslán do psychiatrické léčebny se zvýšeným dohledem, ale tam je teda jako dodnes a on se věnuje psaní básní o zlu demokracie a plánuje věnovat po smrti svoji hlavu institutům ke studii svého mozku. Je vlastně vyplácen v předstihu v cigaretách. Tak to je jen taková zajímavá. Tak to byl Alexandr Spěsivcev. Já si to jméno nepamatuju a asi ani si ho nechci zapamatovat. To není nic moc důležitýho. Ty vole, jako rodinka k pohledání. Mně se vždycky líbí to ticho potom, jak nevíš, co prostě k tomu jako máš říct. Uvažuješ, jako nic vtipného úplně hned jako nemůžeš pustit a nějak to komentovat, jako to je těžký, no. To je jako... Mě úplně rozčiluje ta jeho matka prostě. Já nic za muzikant. Já bych ještě možná
nějakým způsobem dovedla pochopit, kdyby ona přišla do toho bytu, našla teda ty mrtvoly, pomohla mu je odklidit a pak ho teda hlídala, aby se už nic takového jako nestalo, tak bych si řekla, budiš, no, tak je to jako matka. Ale jakože ona očividně sama byla dost zvrácená jako taky. Takže lurkuje prostě holky k ním do bytu. Pak je vaří a jí děti, hlavně děti. Prostě. Děti, no. Jako 15letý, no. To nevím, to se asi prokáže až potom, co umře tady ten zmetek. Doufám, že zhoří v pekle teda. To nějaký peklo je. A ta jeho matka taky, to. Už je prostě na svobodě na 15 let, jako. To je jako... To no. Je síla, no. No, a fakt mě překvapilo, jak málo jako toho o něm je. Že... Já si myslím, že to je tím, že to je z Ruska. Já jsem o tom totiž četl, když jsem zháněl ne inspirace, ale jako věci, inspiraci, na jednoho vraha. A tak jako málo masových vrahů, o kterých se ví v Rusku, na to, jak je to rozsáhlé území jako takhle. Jo, jako nebo ti nejznámější jsou jako Amerika a jako takový ten svět, co ty média to prostě šerujou, jo. Ale Rusko prostě tutlá, no. A tohle to se nedivím, že chtěl někdo prostě, ne úplně pohřbít, protože něco se dá jako dohledat, ale moc to jako neroznášet, no. No, jak říkám, no, jako kdo chcete se podívat na záběry z toho bytu, můžete, ale není to nic moc veselýho teda. A rovnou dávám warning, kde tam vidět i to jako tělo jedno. V té vaně. A ta Olga. A je to hnus. Mm. Ale jako dá se, no. To je takový to, že to ani jako vidět nechceš. Ale jak říkám, že tady o něm bylo tak málo jako informací, tak já jsem se fakt musela dělat na... Tady ty krátký videa, ve kterých oni to jakoby tak nějak jako zhrnovali a tam ty záběry byly použitý normálně, což jako docela vím, že to na YouTube jako prošlo, nevím. Ono, to je jako divný, no. No... Toto nebylo jako, jasně, to byl i myslím Čikatilo, ne? Že tam byl prostě hladomor a kanibalismus, jakoby nebyl nic. Jo, že on to zažil, no. Že to nebylo jakoby nic tak extra jako zvláštního, ale on, toto je trošku něco jiného, když on ty holky mučil od začátku několik měsíců, i ty děti, jo, pak až je zabil a prostě já nevím, no. A že se toho ještě... Psychopat. To je... Kdyby vás zajímalo, jak vypadá zlo, tak se mi prosím tě hodnám tu jeho první fotku, co jsi ukázala. Jo, to je prostě typek, co v pekle bude... Já to nechci úplně jako prozvadit, ale bude tam. Jo, jako takhle prostě jako vypadá zlo. Protože to neudělá ani jako psychicky vyšinutý člověk, a to je prostě zvíře, tohle. No a ta matka taky. No ta, já to nechápu jako prostě. Celá skurvená rodina. Já to fakt nechápu, no. Ale tak už tím, že když byl prostě malej, tak si s ním prohlížela jako fotky mrtvol, tak asi jako ona byla taky jako zvrácená. Očividně. No, očividně, ano. Jako... Protože vím si, že oni tam bydleli spolu, takže ona i když je tam jakoby nalákala, tak se pak na to musela jako dívat, nebo že protože tam byly několik týdnů, měsíců prostě než... No musela tam s nima existovat, no. Tak bez tak si taky něco, že asi nedělal všechno on.
jako nějaké týrání a mlácení. No hnus. Je, tohle byl fakt jako hnusný případ, no. A mimochodem děkujeme za tip. Byl to případ na přání vás, diváků. Takže děkuji. Díky Frozen Johnny, že jsem si mohla podívat tady na tohohle dobytka, no. Jako to je síla, no. Prostě... Hele, o té matce jsem nenašla nic. Ono i tady o něm, o tom Alexandrovi, je toho fakt jako... Je toho málo, je toho... Spousta věcí se tam... Ne, že by se vyloženě rozporovaly, ale jsou tam věci, které jsou třeba podané jinak v každém příběhu. A takže já jsem to dala tak nějak jako dokupy, tak jak mi to jako dávalo největší smysl. A, ale je toho fakt jako maličko. Fakt málo. I na té Wikipedii je to takový jako dost postrouhaný a vůbec jako nějaký detaily, nemyslím detaily těch vražd nebo tak, to mě nezajímá, ale... Jako víc věcí. Ano, třeba o tom dětství, že jo, tady o tom backgroundu těch lidí, tak tam skoro nebylo vůbec nic a to právě jsem se až dozvěděla tady z těch jako lidí, co museli si udělat nějaký svoje jako výzkumy a udělat na to nějaký. Jinak, když jsme u té Wikipedie, já první co, tak jsem šel jako to stedem na Wikipedii a překvapilo mě, kolik tam toho o něm je. Já vám to schválně postnu do chatu a koukněte se, jako když hledám většinou jako nějaké takovéhle pány, anebo i dámy, tak tam je toho hromada. A tady jako na to, že je to jeden z nejznámějších, tak jako nic moc. Nic moc, jako víc tady je o něm jako napsané, jako odezva, jako v kultuře. No, to je zajímavý, no. No a teď, počkej, tak já vám ještě teda, když už jsme u toho, tak já vám pošlu pro srovnání, co je tady o specifce, tady tomhle prostě chlapu. O, jo. No, tam není jako vůbec nic. No, to je bída. No. Tak jako, kdo hledá, najde, no, ale bohužel občas teda u tohohle najdu i věci, který, bez kterých bych dokázala žít, jako například tady ty videa z toho bytu. No. Nevíme. No a to s tím prostě, s tou byrokracií jako taky, no. Prostě, že jo, oni ho propustí po 3 letech, ale blbě vyplní tam borec prostě papír, takže se to tváří, že nikdy propuštěn nebyl, takže policajti prostě říkali, jo, máme tady jednoho divného člověka, ale on je zavřenej, že jo, takže nevíme, jo. A borec si tam prostě 7 let vesele láká s maminkou děti. Tam všimáš si, že to je fakt jako velká část těch případů, co tady jako řešíme, tak je, že jako buď policajtům se jako nechtělo a nebo jako byrokracie něco jako, nebo... zase, jako schovala. Jo. Jo, hodně, hodně tady těch. Mě to úplně rozčiluje vždycky tady tohleto. Že mě nerozčílí chyba. Když někdo udělá jakoby chybu a kvůli ní prostě, jasně, je to blbý, samozřejmě, ale to se může stát, ale když je to prostě kvůli nějaký lenosti, neschopnosti, nebo prostě my. Mm-hmm. To by mě teda vzteklo. No takže tak, takže pan Alexander tady, já už ho vypnu, ať se na něj nemusí. No to fuj. No, Emmet to tak nějak, jako si myslím, tady dobře zhrnul. Je to... Tak on byl prostě evidentně psychicky narušený odmala. Ta matka to akorát jako živila. Jestli byl ten jeho otec nějaký prostě násilník, tak mu přišlo to násilí asi jako v pohodě. Mhm.
No divný, jako, ne divný, ale zvrácený, to je prostě... Je to hrozný. Dlouho je držel prostě naživu. To mi na tom vadí asi nejvíc. Jo, jo, jako museli si projít jako fakt peklem ty lidi. A fakt mě na tom prostě nejvíc štve to, že tyjo, kdyby byl na to sám, tak je dávno chycený. Ale tím, že mu pomohl někdo chytřejší a zkušenější a ještě to mu jako vodil domů prostě to, tak těch obětí bylo tolik. A to, že to byla jeho vlastní matka, kdyby že jako člověk si najde komplici, jako třeba taky stejně jako nějakého nemocného, ale prostě matka tě doma načepe s 5 mrtvolama a tak si řekne, tak já ti budu pomáhat od teď. No. Úterý. Je běžný úterý, no. Dneska už jsem měla dost blbej den v práci, jak tohle už je takový docela v pohodě. No, hrozný, no. Fakt hrozný. A tak... Dobře, že nám to přijde hrozný. Normální to teda není. Tak jo, tak se přesuneme na jednoho z nejznámějších sériových vrahů. Já jsem přišla jenom vtipně, jsem chtěla říct něco pozitivního a vlastně se přesouváme na jednoho z nejznámějších sériových vrahů světa vlastně. Jak já ještě vyvrátím trošku, co tady napsal Emmet, že o těch skutečně inteligentních nemusíme ani vědět. Ale třeba jako Zodiaka tak ještě jako nechytli, že? A Ted Bundy byl tak blízko, aby ho fakt jako nechytli. Byl to chytrý, ale vyčúraný. No nic, Ted Bundy. Všichni asi známe jako minimálně toto jméno. Vrah sympaťák. Jestli můžeme, když tak tu první fotku. Jo, ne tuhle. Takhle ze startu. Ne, tuhle ne. To je druhý sympaťák. Jo, on, i když hájil sám sebe u soudu, tak jako okouzloval svým šarmem, svou inteligencí, hrál hodně na, ne na city, ale právě jako na to, že má zázemí ve firmě, co spolupracovala třeba i jako s policií. On dělal, já to najdu přesně, kde on dělal. On dělal prostě v nějakém jako zástupce ředitele ve firmě, co spolupracovala s policií a psal o tom, jak se chovat, když zmizne nějaká žena. Jo, že jako reálně vydával prostě články, jako jak se chovat, jako radil co a jak a asi to tahal prostě ze zkušeností, no. Já se omlouvám, ale já jsem se musela zasmát tomu, co napsal Vašek tady. Nevím, jestli jsi to četla, ale přečti si to, protože to tě fakt pobaví. On píše, ahoj, to mi připomíná, když jsem tenkrát četl článek na Wikipedii se seznamem největších vrahů světa a tam pod tím bylo napsáno, tento článek je příliš stručný, můžete nám pomoci tím, že ji rozšíříte. To je dobré. Well done, Vicky. Well done, jo, jo. No. Pardon. V pohodě. Ted Bundy se jmenoval Theodore Robert Ted to Bundy. Je rodinným příjmením Cowell. Narodil se 24. listopadu 46 v Burlingtonu ve Vermontu. A jak jsem říkal, byl hodně inteligentní, chodil dokonce na výšku na psychologii, pracoval pro tu jako policejní nějakou firmu nebo nějakou odnož, kde právě vydával články o obětech, jako únosu, jak se chovat, když někoho jako unesou, když ho jako hledáte, jak předcházet znásilnění a tak dále. Sám přitom právě prováděl i jako tyto věci, kdy on
On, jak to říct, on využíval svého dobrého zjevu a vždycky se dal do takové situace, že se navlékl třeba jako obinadlo na bruku a snažil se naložit si knihy do auta a vždycky to načasoval tak, ať ho vidí nějaká žena. Tak se jako zeptal, že prosím vás, nemohla byste mi pomoct, já jako nemůžu s tou jednou rukou, to je strašně těžký. A jak se ohla, že mu pomůže, tak jí flaknu po hlavě klíčem na kola, na auto, takovým tím jako americkým jako záhlým. Všichni to asi znáte, kdo máte auto. A to je hrozný, abych mu taky pomohla. A on to právě jako využíval, on chodil fakt jako dobře oblíkaný, to jde vidět i na té fotce, jako oblek, upravený, vonavý, všechno super, inteligentní, dobře mluvil, na tu dobu vypadal fakt jako hodně slušně a zneužíval dobroty těch holek, dam, kdy on třeba využíval i jako fofrklacky, jako francouzský holé a různé jako pomůcky. Mně teďka úplně mi vypadlo, jak se to jmenuje normálně. Sorry. On potom, když teda jako unesl nějakou dívku, jo, berle, přesně tak o to. A když unesl nějakou dívku, tak jí většinou jako flaknu po hlavě tím klíčem, jako odvezl ji na nějaké místo. Tam ji buď uškrtil, anebo znásilnil a uškrtil. A potom pokračoval ve znásilňování ještě třeba další dva dny, že se vracel na to místo, kde odložil to tělo. Chci vždycky tak jako odskočit. To bylo hlavně u jedné dámy. Já trochu jako vynechám přímo ten jeho modus operandi, protože některé věci jsou fakt síla, ale čím vás obohatíme to, že on třeba uřezal hlavu a odnesl si ji sebou. Jako suvenýr. Tak je to přímo jako napsané, že jako suvenýr. Měl několik přítelkyň, jedna z nich byla Elizabeth Colfer a druhá byla Carol Ann Boone, která si ho vzala, když už jako seděl v base, k té se ještě dostaneme, to je taky jako storíčko. Ted Bundy zabil něco mezi 30 a 36 žen, jako mladých dam. Vraždil celkem, jako nevyhraňoval se, jako blondinka, nebo jako to brunetka, bylo mu to fuk. Důležité to bylo, že jí prostě uškrtil a jako a tak dále. K převozu využíval svůj krémový Volkswagen Brogue z roku 68. To máme taky fotku Sevy, jestli by si mohla. To je poslední, viď? To je ta poslední, ano, co jsem ti posílal. Jo, takový krásný vůz. A i to fungovalo na ženy, že on jako pěkný chlap v roztomilém autě. To je originál tohle? To je někde vystavený? Jo, to by mělo být někde přímo vystavené jako jeho vůz. A oni ho zatkli jako několikrát s tím, že pan Ted Bundy se přemysťoval to mezi státy a v těch 70. ještě nebyla zavedena nějaká rozsáhlá počítačová síť na to, aby si ty státy mezi sebou řekli, hele, jako máme tu jako nějakýho hodně podezřelýho týpka, jako bylo by dobré, kdyby jste si ho tam jako pohlídali. A víceméně náhodou ho zastavil jako policista s tím, že se mu něco nezdálo s autem, tak ho jako zastavil a když mu prohlížel auto, tak našel jako divné věci. Našel tam páčidlo, našel tam tu jako lyžařskou kuklu, sekáček na led, našel tam lano a pouta.
Takže se naštěstí by rozhodl, že ho odveze ze sebou. Na neštěstí se jako nezjistilo, co s ním chtěl pan Ted Bundy udělat. Takže byl zase propuštěn, protože neměli nic, jen jako našli v kufru jako pár jako jiných věcí. Přičemž Bundy přijel do jiného státu. A tam zase jako jel to svoje, kdy lákal ty mladý holky. Někde po cestě se spřátelil se svou přítelkyní. To je ta Elizabeth Kloepfer. To je ta Kloepfer, jo. Ta ho sice jako milovala, ale dokázala po nějakém čase jako prolédnout ten jeho bullshit a jako opustila ho naštěstí, byť byl zázrak, že jí nezabil, protože to byl jako Ted Bundy. Já se neztrácím, ale já nevím, co vám mám říct dřív, protože on je mi to fakt jako tolik. Co on ještě prováděl, když se mu nepovedlo zastavit nějakou holčinu, ať mu pomůže s nakládáním věcí do auta, tak on lezl po, jak máte americké domy, jak je tam to požární schodiště, tak on se k vám vloupal do bytu, jako dámám, a pak je odpravil v jejich jako bytě. Takže to bylo taky jako jedno z jeho modus operandi. Já jsem se ztratil. Tak se zase najdeš. V záložkách jsem se ztratil. Pomoc. Já to mám otevřeného moc, sorry. No, to je v háji. Já jsem si něco zavřel, co jsem neměl. Můžu ukázat nějakou fotku zatím. Já se vám fakt omlouvám. To je příprava. To je úroveň. Ne. To je normálně, to se mi stalo poprvý, no. To je dobrý. Vidíte, to odpouští, mamiky. No, já jsem se chtěl dopracovat k tomu, že po sérii divných vražd a když svědci jako začali chodit na policejní stanice, že hele, jako chodí tady týpek, co se jmenuje Ted, má ruku jako zavázanou a nebo chodí o berlích a jako potuluje se kolem jako osamocených žen, když probíhaly jako ty vraždy, tak policajti se na něho sice koukli, ale tím, jaký on byl inteligentní, byl jako vzdělán a pracoval nebo spolupracoval nějakým stylem i pro tu policii nebo skrz tu firmu, tak policajti si prostě řekli, že úplně neodpovídá tomu profilu, co on jako vystavili na toho vraha. A tak se to dělo fakt jako několikrát, že hele, jako chodí tady prostě týpek a přesně odpovídá tomu, jak jste jako řekli, že by měli jako vypadat. A oni zase si zkontrolovali jako toho našeho jako Teda Bundyho. To asi není on nám prostě jako nesedí. Nakonec prostě kolikrát byl jako v podezření. On byl fakt jako často a nakonec ho ne práskla, ale jako odhalila právě jedna jeho přítelkyně. Ať vám neřeknu nějakou kravinu. To mě fakt štve, že jsem si to zavřel, to je zrovna s tím. Ona totiž viděla ve zprávách nějaké náčrtky a poznala právě svého přítele, toho jako teda, tak šla na policii a oni ho na základě toho už potom jako zatkli, protože oni spolu sice jako byli, ale nežili spolu úplně,
že ona jako chodila a odcházela a když přišla la policie se mu podívat po baráku, tak našli inkriminující věci, které se té době moc jako nelíbilo. Našli tam právě ty berle, našli tam jako sadu gumových rukavic, obrovské jako nože, co používají březníci, sekačky na maso, našli tam to tašku plnou dámského oblečení, to konkrétně hlavně spodního prádla, což s tím ho konfrontovala i ta jeho přítelkyně nemoc dlouho předtím a předtím jako zatčením a on ji jako vynadal, že co je jí jako potom a tak dále. Co je tě potom, že mám jako tady tašku cizí? Zbíratel, no. Fetišista. On ho nakonec na základě tohle jako odvezli a přiřadili nějaké to spodní prádlo těm vraždám a Ted Bundy se rozhodl, že se bude hájit sám, tudíž nestál před soudem ani v poutech a dokonce byl natolik charismatický, že přesvědčil jako všechny, že potřebuje jít pro něco do knihovny, kde oni ho pustili a normálně vyskočil z okna a utek. To si fakt řekne, že je to jako z filmu. On normálně jako, a já teďka si skočím jako tam do knihovny o dvě patra výš a pak si představte, jako jak se díváte z okna, tak proletí Ted Bundy. Jo. Tak nějak to asi vypadalo. A načež se vyhlásilo jako ohromné patrání, kde ho naštěstí chytli a byl odsouzen k trestu smrti. A to byl popravený 24. ledna 1989 ve věku 42 let v Bradford County na Floridě. Takže umřel aspoň v pěkném státě. O něm je toho natočeného strašně moc. Konkrétně teďka poslední film, kde hraje i... Teď mi vypadlo jméno. Hraje tam Travolta nebo někdo? Ne, mladý. Zac Efron. Tam ho stárnil. Ano. A film vám opravdu doporučuji, byť nevím, jak až moc je to filma hřina a jak až moc je to opravdu je jako, ne dokument, ale jak až je to jako podle pravdy. Protože přece furt je to film. A on do své smrti zatloukal, byť mu bylo prostě jako dokázáno, že jich těch žen jako minimálně 20 zabil a nakonec před svou smrtí se přiznal k 36, myslím. Takže on prostě si jel to svoje, krom toho, že měl ohromnou podporu jako lidí, kde ho podporovali doslova jako tisíce a hlavně zase jako mladých žen, protože on na tu dobu byl prostě pěkný, jako charismatický, uměl si vyhrát a skrz svou teď už ženu, tu Carol Ann Boone, ona se starala, když byl v base, o setkávání s médií. To je tady ta? Carol, tu jsem ti... To by... Já nevím, protože já jsem našel článek, kde je ona. Tady a hned další fotka. Tohle vypadá, že bude spíš nějaká jeho... Já jsem ti poslal totiž tu přítelkyni. No, tu toho krbu. Tady teďko máme. Jo. Tak to je ta přítelkyně, jo. To je ta, co ho praskla té policii, jo. To je ta statečná. A já jsem si nebyl jistý, jestli budu mluvit i o té ženě, ale to je nakonec fakt tak jako ne bizár, ale jako zvláštní setkání, protože on se s ní oženil, když už jako seděl. Měl s ní několikrát
jako ty manželské návštěvy, kdy spolu měli jako svůj čas. Kdy by rozvrzanou postel a ona mu porodila holčičku, kterou on nikdy neviděl a ku podivu a s ním nechce mít doteď nic společného. Takže díky on... Bohu, že aspoň dcera je normální, ale ty vole, vem si to, že se dozvíš, že jsi potomek někoho takovýhleho. Tom jako to dcera se jmenuje Rose Carroll a podle informací z zahraničních médií žije pod falešným jménem a s otcem, sériovým vrahem, nechce mít nic společného. Naštěstí, jak říkáš, jo, protože tohle je síla. Jako s tím vyrůstat musí být boj. Ale i ta matka, že jo, tak vím si, že jako ta předpokládám, že ho furt jako nějak bránila a podobně. Dlouho ho bránila, ona dlouho jako nevěřila, že je vinný, že je to prostě nějak jako vykonstruované, že je falešně obviněn, ale jak říkám, on fakt jako byl charismatický hrozně. Já vám doporučuji si minimálně o téhle etapě jeho života si něco dočíst, protože jen tohle je prostě bizár, jo, jak on I když byl prostě usvědčen, bylo to prostě dokázáno jako to už se prostě nedalo nijak prostě ochcat, jo, že to tak fakt jako musím říct. A stejně měl ty faninky, měl tu ženu, jo, to je... Zvláštní tady ta fascinace jako ženy, pokud mám tady nějaký ženy v chatu, já chápu, že bad guys jsou sexy. Ale pod samcať, jo? Zase nechceme úplně takovýhle bad guy, tyjo. On dokonce, to jsem vám ještě jako zapomněl říct, tu jeho první přítelkyně, jako tu Elizabeth, on se dvakrát pokusil zabít. Jo, a ona s ním stejně, jak mě, jako byla nějakou dobu, než jako došlo, že asi není úplně OK. Že není úplně OK, když se tě dvakrát někdo pokusí zabít. Mm-hmm. A že má ve skříni sbírku spodního prádla, která bobtná a bobtná, zvětšuje se. Případně hlava v mrazáku, nebo kam si dal tu blbou hlavu. To nevím, to se mi nepodařilo najít, kam si to schovával. Teď jsem se začetl, co tu psal Otel. Že je sám, že bere prášky, že je to skrytej násilník a že mu můžou holky psát do PM-ka. A je to tady. Je to tady. A takhle jsme se stali podezřelými ve vyšetřování případu Otelo. Víš, koho mě to připomíná? Nebo připomíná tenhle aspoň. Dobrý, můžu tady hodit ještě nějakou jeho fotku, co jsme neukázali? Jo, když tak naháš, já jsem ti poslal i z těch soudů, že když napíšete jako jeho jméno do Google, tak to jako vyběhne většinou z těch jako soudních procesů. Kde vypadá, dobrý, tak tady vypadá jako, jakž takž asi jako nejlíp. Jo. Mě to totiž připomnělo tu Catherine Knight, až na to, že ta teda nebyla hezká na pohled. Ale stejně ty chlapy prostě, že jo, jednomu rozbila lebku, bodla ho nůžkama, podřízla mu psa, spálila mu oblečení, praštila ho železnou tyčí a ti borci brečeli, ať se k ní můžou vrátit. What the fuck? To musí být nějaká úroveň prostě psychózy u toho partnera, protože tohle to není prostě normální. No a ano, o tom se bavíme, že ten Bundy, dobře, není můj typ, ale jako OK, jako je to jako good looking jako guy, whatever, ale funguje to i u hnusných lidí prostě, u násilnických, ošklivých lidí, mají partnera za partnerem, který týrají, mučí a ti jsou na nich úplně jako závislí.
Kdyby týral a mučil, ale on se 3 dny vrací za mrtvolou, aby ojel, jo. To je úplně jako jiný druh zvrácenosti. Tak v tomto díle jsme se krásně sešli. jako oba dva jsou blázni. Jo. Jako Ted Bundy. Já jsem to nechtěl prozbírat úplně takové ty věci, co jsou fakt hodně, jako hodně profláknuté. Já jsem spíš chtěl vám říct právě o té přítelkyni, o té jeho ženě, o tom, že ta dcera jako byť by mohla vyřívat hodně peněz, tak naštěstí jako má rozum a nechce s tím být nějak jako spojována. No, to je hrozný. Stejně to vědomí. Tomu musí být síla, no. Dej pokoj. Co si o tom myslíte vy, čete? Kdyby byla nějaká pěkná ženská a vy byste věděli, že ve sklepě po večerek rozřezává kolem jdoucí. Třeba taková Seva. Kdybyste se dozvěděli, že tady po večeři mlátím Járu a ve sklepě mám pár pomníčků. Ale jako, že mlátíš Járu, tomu bych i věřil. Ale ty pomníčky nevím. No, o Sevě je to už známo, ale vidíš, tak o mně už je to známo, já to nevím. No, to tak chodí, no. No, já jsem k tomu Tedovi ještě chtěla říct, že prostě tady to glorifikování těch vrahů a právě to, jak se okolo něj utvořila ta fanbase těch ženských, který ho prostě chtěli a do dneška na TikToku, já nemám TikTok, jo, ale nedávno jsem právě viděla na YouTube slečnu, co to řešila a říkala, ty vole, přestaňte dělat TikToky o tom, jak byste chtěli s Ted Bundym, protože kruci jsou tady oběti, jako ženy, který měli děti, manželi, rodiny, rodiče, ty vole, jaký to musí být, prosím, když je tak obrovská skupina lidí, kteří ho jako milujou doslova, toho člověka. To musí být hrozný. Já bych měla takovej vztek na ty lidi. To musí být psycho, no. Ale já ti pošlu ještě do soukromých fotku. Já už jsem o to jednou taky jako říkal. Myslím si, že zrovna u té tvé ženy, co by rozřezávala ty chlapy. Já si to nemůžu otevřít, teď já mám disko, já si to otevřu na mobilu, nebo jak to mám udělat teď? Jo, no, tak počkej, já to najdu jako odkaz a pošlu to i do chatu. Jo, to je tenhle, o něm už jsme se bavili. Ano, jo. Ano. On má normálně stránku i na Wikipedii, tak to mi ho, tak to je drsný, jo. A je tam o něm víc napsané, jak o tom tvém vrahovi. Ale tohle není vrah, ne? No, jako bývalý gang member, no. A... Aha, jo. Jo, takže taky, jako asi ne vrah, ale jako bad boy, jo. Fakt jako bad boy. A vlastně Amerika má volně přístupné záznamy o zatčení od nějakého roku. Takže s nějakým způsobem unikla prostě jeho fotka na internet, protože on... I já musím říct, že prostě jako nevypadá špatně, jo? Jako není to škaredý chlap. Ale taková hysterie, co potom jako vzešla z této fotky, on zase jako nabral jako desítky tisíc faninek, co ho prosili o jeho propuštění, že si ho vezmou a blablabla. On nakonec po svém propuštění dostal normálně smlouvu od modelingové agentury a nějakou dobu randil s pornou herečkou nějakou. Jo, a on je model, ne? On se tím normálně živí teďko. Jo. A to vzniklo prostě z fotky, kterou vyfotili policajti vlastně při jeho zatčení. No... Až jo, máš to ve smlouvě, jo?
Prostě to je práce. No dobře, ale tak tohle to je pěkný chlap, to jako si tady nebudeme nic nalhávat. No na naši dobu, za dalších 30 let si můžu říct, a tohle? Mimochodem, když už jsme u toho, jo. Dotaz. Já nevím, jestli to řeknu správně, ale to, když ti se vytetuješ ve vězení tu slzu, tak znamená, že jsi buď vrah, anebo znásilňovač, je to ono? No vrah si myslím. Vrah? Já myslím, že buď to. To si právě myslím, to je ta mexická slza. No. Jako myslím si, že vrah. Ale říkám, hele, já s tímhle s tím potkávám lidi jako ob týden jako to potkám jako někoho. Jsem chtěla říct, jestli to lidi dávají prostě jako for fun, jo? Jako lidi, než si necháte něco jako vytetovat, tak chápu, že je to pěkný, že pro vás to může znamenat jako něco jiného, ale pak vás jako chytne s tím třeba i policajt, protože jako policajti taky znají jako významy některých jako tetování. I v Evropě máme své jako tetování pro různé ty. Třeba v Rusku, když si necháte vytetovat nůž, co vám jde přes krk, že máte vlastně na bramenou nůž, co vás jakoby propíchává přes krk, tak to znamená, že jste jako zabil a že to klidně uděláte znovu. Jo, takže opravdu, když si něco necháte, tak si nejdřív ověřte, co to znamená. No, nebo si vymyslete svůj design. Ono celkově to dávat si jako tetování na obličeji asi už o něčem. Jako kravina. Jestli nejste rapová hvězda, tak to u vás něco vypovídá, podle mě. Moje švagrová. Já přemýšlím, že jsem někdy viděla jako pěkný face tattoo. Já jsem jako milovník jako tetování. Miky taky vlastně. Že jsem někdy viděla, mně se třeba líbí. Tak si fakt jako málo, kdy se mi líbí. Mně se líbilo jednou, když holka měla jako, ale to nebylo na obličeji, ale jako pod vlasama, že měla podhol a tady měla něco, takže když hodila vlasy, jak to nebylo vidět, že jo, a když chtěla být za gangsta, tak tak ještě tak, ale na obličeji člověče jsem asi neviděla tetování, který by se mi líbil. Kdyby si někdo nechal vytetovat miják, to bych ocenila. Já mám Free Sabana do životí. True, po to se podepíšu, klidně. Kvad, tak je to jasný. Máte doživotní dva saby. Nebo saba na dvou kanálech. Kamarád se dal vytetovat slzy a potom zjistil, že se to dávají. No, to potom jsme to jako, je ono. Potom jsme jako mluvili, no. Že prostě ta slza znamená, že jsi vrah. Nevím, no. Mně by přišlo dost zvláštní samo o sobě, si dá vytetovat slzu jako k oku. Ale jo. Já jsem viděl i jako diamant, tak jako pod okem, jo. To je taky, prostě nenechávajte si tetovat ksicht. Málo kdy vypadáte tak cool, jak si myslíte, že vypadáte. Pokud nejste viking a nedáte si takový to. Jo. To vypadalo, jo, už vím, no jasně, tak jo, tak to vypadalo dobře, na Eivor třeba, to vypadalo dobře, tady tyhle ty vikingský tetování na obličeji, ale ty nejste vikingové a neumíte držet sekeru, tak se na to vyserte. Než si useknete nohu. Vlastní. Ty jsi člen nějakého gengu a vrah. No. A můžeš být jako model a spát s pornoherečkama. No, počkej, ale k tomu ještě musíš dobře vypadat. Nefunguje to tak, že když si vytetujete, prosím vás, slzu, tak je to automatický pás, který si zkazila tolik nadějí si teďka zkazila. Ne, já jsem zachránila spoustu obličejů od vytetovaný slzy teďkom právě. Já tady tak dlouho tu nastavuju takový masterbait a ona mi to takhle zničí. No. Tak jsem ráda, že jsme tady tyhle ty dva pány odlehčili trošku. Nebo odlehčili, že jsme to zakončili trošku odlehčeně. Výjimečně. Zcela výjimečně. No dneska to bylo výjimečný.
To taky, dneska to bylo zcela výjimečný. Bylo... Je středa a je to po druhé u sebe. Dneska to bylo výživný, jsem chtěla říct. Každopádně děkujeme, splnili jsme další dva návrhy vlastně diváků. Že děkujeme, ještě jich tam pořád máme dost, ale klidně posílejte. Co nějakou o mě? Klidně nám pošli svůj životopis, ale... Nebo takhle, ne, uděláme to jinak. Domluvíme se tak, že pokud je mezi váma někdo, kdo spáchal něco takového, tak, tak nám to neříkejte, prosím vás. Já to vědět nechci. Já taky ne. Já to vědět nechci a doufám, že tady někoho takového nemáme. Diamant symbolizuje práskače. Takže když uvidíte někdo... Má diamant. Když uvidíte někoho s diamantem, tak mu dejte potlamně, protože snitches get stitches. Nedávejte mu potlamně, protože vás napráská. To je pravda. Musíte, to je ze zadu. A jo, no to je taky docela smutné. No a to jsem taky, teď jsem slyšela ten příběh, to bylo taky docela zajímavé o tom člověkovi, co toužil někoho zabít a domluvil se s tím člověkem, co byl, co toužil být sněden. Pamatujete si to? To není tak... Něco takového jsem zaslech. To byl Švýcar. Švýcar byl ten, co byl, co chtěl, aby ho snědl. Aby ho zabil a snědl a byli už domluveni. Mm. To byl taky docela zajímavý příběh. To je jako divná seznamka, no. Mm. On naštěstí se pak nějak vyděsil a jako poslal tam policajty místo sebe. Práskač, pak se nechal vytetovat dva diamant. No. No, tak jo, tak to asi zapíchneme, ne? Tak to zapíchneme, já už tady ne, jako nevím, co bych dále mohl povídat. No dobrá, takže já se tady podívám jenom, kam bychom to mohli... Vidím tady Braxa, Braxo by byl fajn. Souhlas. Pošleme to Braxovi. Pošleme to Braxovi. No, já doufám, že jste se nebavili. Že jste si to ani trochu neužili, tady tenhle ten stream. Že odcházíte zhrození a usvědčení v tom, že tohle není normální, to, o čem se tady bavíme. A pošleme vás k Braxovi. Já tady ještě v rychlosti teda řeknu, že zítra u mě stream nebude. Bude možná v pátek, ale nejsem si jistá. V sobotu určitě nebude, ale v neděli taky prosím nebude. Vás, v neděli bude velkostream. Určitě všichni prosím vás přijďte. Já se na to hrozně těším. Techniky bude jeden z hostů. Hosti už jsou veřejní, takže načerpali jste inspiraci. Výborně, výborně. Rádi, že tady pěstujeme takovou skupinku potenciálních vrahů. To je narážka na ten můj, ne překlep, ale jak jsem se přeřekl. Já vám dám takovou sobotu, prosím vás, přestaňte mást lidi. Je to v neděli. Od 10 od rána začínáme Just Chattingem s Kristýnkou a Siárou. Budeme pokračovat se Stardou, pak s Dortíkem, pak úplně s hromadou lidí. Na Among Us a zapíchneme to na Fasmofoby s Jackem a s Otelem. A mějte se krásně, děkujeme za pozornost. Příští vrazy budou u Techmikyho, budou tam dvakrát, protože se mu šlo hla tenhle ten den. Takže dvakrát teďkom v řadě bude u Techmikyho. Mějte se krásně 8 vteřin, pa! Čus!